Milí bratři a sestry, víte, co se mi chce říct? Milé ostatky bratrů a sester, božího lidu v Komorní Lhotce. No tak je to tak, jsou tady prázdniny, takže mnoho z vás nebo z té boží rodiny tady, tak oslavuje Pána Boha někde jinde, tak jim to dovolme, ale my tady na tomto místě chceme otevírat Boží slovo a nechat se jim oslovit. Chodíte rádi do sobotní školy? Těšíte se na úkoly? Pořád se mluví o zkouškách, sebezapírání, utrpení a nepřipadá vám to jako, že se neustále trápíme a sebetrýzníme? Co mladí, jak studují úkoly? Máte prostudované všechny ty kapitoly a když tam čtete odkaz třeba na velký spor věku a na tu kapitolu a nebo na jinou knihu, tak máte ve zvyku si ty kapitoly číst? A nebo si říkáte, ale to už to není potřeba, ať mám trošičku jaksi přehled o tom, o čem je tady řeč, ať nevypadám hloupě v sobotní škole. Ale já bych vás chtěl povzbudit a dneska doufám, že mi to nebudete mít za zlé, když budu pro změnu mluvit o zkoušce a o zkouškách. Aha, jo. Ale nejdřív mám pro vás nachystané poselství z Nového zákona, ale na úvod bych rád, kdybyste si našli se mnou ve Starém zákoně prvou knihu Paralipomenon, ano, kapitolu 12. A tady budu číst verš, myslel jsem na 33., ale nejdřív budeme číst verš 19. Tady je napsáno, ano, prvá Paralipomenon, 12. kapitola, verš 19. nejdříve. Duch vyzbrojil Amasaje, vůdce kapitánů, takže řekl, tobě patříme, Davide, s tebou jsme, synu Jišajův, pokoj tobě, pokoj tvým pomocníkům, vždyť ti pomáhá tvůj Bůh. A David je přijal a ustanovil je vůdci oddílů. Když si přečtete ten kontext, tak zjistíte, že v téhleté kapitole David jakoby dával dohromady svoje vojsko. A abyste věděli, to ještě nebyl David králem nad celým Izraelem, protože o tom je řeč kousíček dál. Ale lidé přicházeli a líbí se vám tady ten výrok jednoho z těch bojovníků, který přichází k Davidovi. Kdybychom četli ještě 17. verš, přišli také někteří ze synů Benjamínových a Judejců do pevnosti k Davidovi. David před ně vyšel a promluvil k ním. Jestliže ke mně přicházíte v pokoji, abyste mi pomohli, budu s vámi zajedno. Jestliže však, abyste mě zradili mým protivníkům, ačkoliv na mých rukou není násilí, ať pohledí Bůh našich otců a rozsoudí. Víte, mě ta pasáž, vůbec ta kapitola se velmi dotkla, protože já v tom vidím obraz toho dneška. Vidím tady, tedy David byl před obrazem asi koho? Pána Ježíše. Pán Ježíš dává dohromady vojsko ještě předtím, než bude korunován. Ujišťuje se, jestli ti, kteří se k němu do toho vojska hlásí, tak jestli mu zůstanou věrní, jestliže jdou do toho vojska jenom tak, tak ten jde, Josef jde, tamten jde, tak dobrý, tak já jdu taky. A nebo jestli je v tom nějaký jiný motor. A tak se jich ptá, tak co?
Zůstanete se mnou, budete věrní. A tady ten Amasaj říká, tobě patříme, Davide, s tebou jsme, syno Izajův. Pokoj, pokoj tobě, pokoj tvým pomocníkům. Vždyť ti pomáhá tvůj Bůh. A David je přijal a ustanovil je jako vůdci oddílu. Tak to je, nezdá se vám to, že to je nádherný příběh o tom, jak Pán Bůh, Pán Ježíš Kristus dneska dává dohromady vojsko. Potřebuje Pán Bůh nějaké vojsko? Ano nebo ne? Když čteme v knize Zjevení termín Armagedon, co to je vlastně Armagedon? To je válka. Válka koho? Proti komu? To je válka dobrá a zlá. Ano, je to tak. Je to vlastně boj mocnosti zla proti Božímu lidu. A Pán Bůh se jich zastane. My dnes jsme svědky toho, jak Pán Bůh formuje ty svoje šiky. Já si v duchu říkám, tak budu kázat v sobotní, tedy v komorní hodce, bratrům a sestrám, jak pak si to tak srovnají v té hlavě a uvědomí si, kde vlastně stojím, kde stát chci. Uvědomuji si, že vlastně před náma je boj. No a vůbec, chce se mi bojovat? O tom jsou ty zkoušky, o kterých teď mluvíme, sobotu co sobotu. A teď už ten naznačený verš 33. Tam je napsáno, ze synů Izacharových, kteří byli schopni rozumět časům a věděli, co má Izrael dělat. Podívejte se. Takže mezi těmi vojáky, které, ty oddance, kteří se chtěli přifařit k Davidovi, tak byli i tihleti lidičkové, kteří byli schopni rozumět časům a věděli, co má Izrael dělat. Tak co říkáte? Dá se to říct i o nás tady v Komorní Lhotce? Kam byste se zařadili? Za A. Zařadili jste se pod prapor Davida? A teď bych chtěl vidět vaše rozhodnutí, ano nebo ne? Já nic neslyším. No jasné, takže nebojte se to dát najevo. Přece musí být jasné, na které straně stojím a co chci. Já neříkám, že na to musíme mít dost sil, protože nakonec i ten Amasaj tady říká, my jdeme k tobě, Davide, proč? Protože víme, že tobě pomáhá Bůh, tvůj Bůh. Takže to je totéž s náma. My se neřadíme do šíku Kristových, protože si myslíme, že jsme dost dobří a že by Pán Bůh měl být vlastně rád, když se teda postavím na jeho stranu. Nikoliv. My potřebujeme se postavit na jeho stranu, protože v něm je naše záchrana. My chceme, aby Kristus královal nad námi. Víte, když si Židé řekli, my nechceme, aby tento královal nad námi. My chceme někoho jiného. Ale doufám, že to není stejné rozhodnutí i z naší strany. To bylo velmi špatné rozhodnutí Židů, kteří si mysleli, že dělají to nejlepší, co můžou. Protože když by Krista přijali, tak jejich vysvětlením bylo, no jo, my přijmeme tohle Ježíše, ale pak přijdou Římané a vlastně zkazí toto město. Však víte, jak reagovali tohle a nakonec podívejte se, co z toho měli, že Pána Ježíše Krista zavrhli? A řekněte, co z toho bude mít kdokoliv z lidí, za které Kristus na tento svět přišel umřít? Co z toho bude mít? Pán Ježíš říká, kdyby získal celý svět, jaký vezme užitek pro svůj život? Skutečně jako dnes čím dál tím víc si musíme uvědomovat, že tenhle ten svět nemá perspektivu bez Boha a že i my, ano, vědomně se řadíme pod prapor Kristův,
a chceme sloužit v jeho armádě, protože víme, že tomu, kdo stojí v čele těchto šiků, Pán Bůh pomáhá. To je boží voj, boží církev je představená také jako vojsko s praporci, podívejte se. Takže jste rádi, že jste pod tím správným praporem? Co říkáte? Mladí, staří, to je jedno. Pán Bůh nás každého potřebuje. No a jak je to s tím pochopením věcí? Co dneska Pán Bůh od nás chce? Tady o těch Izacharovcích tam čteme, že byli schopni rozumět časům. Co to znamená, že rozuměli časům? Rozuměli tomu, co se děje. Víte, já dnes zjišťuju, že ne všichni adventisté rozumí tomu, co se dneska děje. Vůbec ne. Vy jste tady také měli přímluvné modlitby, teď nevím, jak to tam bylo přesně, za válku na Ukrajině, nebo jak to tam bylo, určitě nechcete, aby pokračovala, že jo? Ale vzpomínám si na jednoho takového horlivého bratra, který říká, už, aby někdo toho prostě Putina odstřelil, nebo rozumíte, protože teď je potřeba něco, co tady tenhle ten kazí. Já si říkám, lidi zlatí, je ten bratr vůbec v obraze, co se dneska děje? Rozumí tomu, co se dnes děje? Já se obávám, že mnoho lidí se dívá kolem sebe, jo, tam hoří les, tam hoří hektary lesa, tam je spousta katastrof, tam se třese zemi, tam zase rupla nějaká sopka a tam je zase nějaké veliké neštěstí, ale jako, a tam je sucho a tam zase je povodeň, jo, tak si na to zvykáme pomalu. Řekněte mi, jak tomu rozumíte, co se to vlastně dneska děje? Co se to děje? Když za Achaba přestalo pršet a nepršelo, přišlo velké sucho, co bylo důvodem? Klimatické změny? Co říkáte? Oni asi, jo, to bylo těma autama, co tenkrát jezdila, víte? Takže to nebylo ropou. Čím to bylo, že najednou přestalo pršet? Já vím, že to víte. Největší klimatická změna, jaká postihla svět, která to byla? Potopa. Jednoznačně. A řekněte mi, co způsobilo potopu? Ty klimatické změny. Co to způsobilo? Hříchy. Podívejte se, odstoupení světa. A to vlastně od Pána Boha. A to, co se dneska děje, to jsou ty klimatické změny. Jo. Takže my si zvykneme, že teda... Ale v zásadě, podívejte se, není třeba klesat na mysli, protože ono zase bude dobře. Ono se to zase však nějak uspořádá, zase bude dobře. Neslyšíte něco takového? A jsou tyto hlasy na místě? A nebo nám... Ať už jsou to požáry, ať jsou to neštěstí, ať jsou to války, každou chvilku. Já jsem minulý týden neodolal a díval jsem se na takový stručný dokument z první světové války. Já jsem se zděsil a říkal jsem si, lidičky, já jsem si v mojí hlavě pořád první světová válka, tak to se tady tloukli v Evropě, že o ty mocnosti, ale vůbec ne. To byly ohně v Jižní Americe a v Africe a na severu a na východě, na Dálném východě. To vlastně svět hořel. A to už nemluvím o druhé světové válce. No tak si řekneme, teď to také je takové nepříjemné, že jo, jenom aby z toho nevznikla nějaká třetí. Ale nějak mě připadá, že lidem otrnulo a vždycky si říkáme, Jo, byly to těžké doby, ale zase to nějak bude, to se srovná. Tušíte, co nám chce tím Pán Bůh říct? Proč jsou ty války, proč jsou katastrofy, proč jsou ty
klimatické změny. Co tím chce Pán Bůh říct? Můžete mi napovědět? Znamení čeho? Příchodu Pána Ježíše. Ježíš přijde brzy. Pán Ježíš přijde brzy. Království Boží je za dveřmi. Je to tak? Pán Ježíš přijde brzo. No, takže, nebo z hlediska toho, co jsme četli úvodem, ano, Pán Bůh dává dohromady ty šiky, protože jeho věc neusne a vlastně ještě je třeba vykonat celou řadu věcí. Víte, když se stane opravdu něco takového, co se nás bytostně dotkne, víte, co není nějakou zprávou tam někde až z daleké Ukrajiny anebo já nevím, z kteréhokoliv jiného koutu světa, ale když se dotkne něco nás vyloženě, tak si dřív připustíme, jejda, Pane Ježíši, kdyby už si přišel, aby už se věci dali do pohybu. Já bych chtěl dnes spolu s vámi otevřít v Novém zákoně 24. kapitolu Matoušova evangelia. A tam se podíváme letmo, vidím dobře na hodiny, 11:45. Nechci být zdlouhavý, a když vám řeknu, že budeme studovat Matouš 24, tak tedy to je na hodně dlouhé kázání, že jo? Ale rád bych vás spíš dnešním zamýšlením nad těmito, na touto kapitolu, na těmito verši povzbudil k vašemu osobnímu studiu. Ano. Přečtěme si nejdřív první tři verše. Matouš 24, první, druhý, třetí verš. Ježíš vyšel z chrámu a odcházel. Tu přistoupili jeho učedníci, aby mu ukázali na chrámové stavby. Ale on jim na to řekl, vidíte to všechno? Amen, pravím vám. Jistě zde nezůstane kámen na kameni, který nebude stržen. A když seděli na Olivové hoře v soukromí, k němu přišli učedníci a říkali, řekni nám, kdy to bude a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věku. Takže to je startující otázka, která zajímá i nás. Tak jaké bude to znamení blízkého příchodu Pána Ježíše Krista? Tady Pán Ježíš odpovídá na otázku také, kdy přijde zánik toho Jeruzaléma, že jo? Tak rozumíme si dobře. Toto je téma, na které bychom neměli zapomenout. Dnes vedle toho, co sleduju na internetu, nejsou jenom kázání Daga Bechelera a bratra Fajta a jiných bratra, je jich řádka, ano, těch našich šikovných bratrů, kteří mají opravdu jako důležitá a skvělá poselství pro Boží lid. Je tam také celá řada kázání kazatelů jiných denominací. Jo? A vlastně s myšlenkou blízkého příchodu Pána Ježíše Krista se musí ten člověk, kdo se zajímá, jen si klikněte, ano, závěr ději nebo příchod Ježíše Krista, co vám tam všechno vyskočí. Takže to je téma důležité. Myslím, že bychom této tématice měli hodně dobře rozumět. To, co postrádám, nebo to, co se mně zdá, že ta kázání s kazatelem adventistů o blízkém příchodu Pána Ježíše jsou spíš z internetu než z modliteben. Dneska teda soudě podle toho, co... Ano, takže jsem zmínil některé z nich, že jo, ale ve sboru nevím,
tak o čem se káže? Nekáže se o tom tolik, to je můj poznatek. Ano. Že by se lidé měli připravit na blízký příchod Pána Ježíše. Ba naopak slýchávám takové obavy, abychom tom náhodou jako adventisté nepřehnali s tím zdůrazňováním blízkého příchodu Pána Ježíše. A protože bych dnes nechtěl budit dojem, že stojím na jedné straně a druhou stranu chci nějakým způsobem dávat stranou, tak zkusme ty věci si vzít tak nějak, tak jak jsou tady napsané. Ano. Všimli jste se, bratři a sestry, toho, že Matouš 24, tady Pán Ježíš odkrývá budoucnost vlastně od dob apoštolů, od toho, jak tam seděli na hoře Olivecké a on jim vyprávěl tedy, jaké bude znamení zániku Jeruzaléma a konce světa, že vlastně podává chronologicky zprávu o tom, co se bude dít, až po druhý příchod Pána Ježíše. Já jsem si to vlastně uvědomil až nedávno, že v tom je chronologie. A to, co mi potvrzuje, že to opravdu je chronologie, je to, jak často se tady hovoří a potom a tehdy. Ano. Takže to je něco, co bych rád zdůraznil. Tady verš 9. říká, ano, tehdy vás budou vydávat do soužení, nebo verš 10. A tehdy mnohým to bude kamenem úrazu a budou se navzájem zrazovat. Jo? Verš 14. A tehdy přijde konec. Nebo verš 16. A tehdy ti, kdo budou v Judsku, ať utíkají do hor. 21. A tehdy bude velké soužení. A když jsem se podíval do řeckého nového zákona, tam je používané slovíčko, které opravdu znamená no právě tehdy. Ano, že to naznačuje to tote řecké znamená, ano, teď se děje tohleto a tehdy, co bude následovat, je toto. A potom, co bude následovat, no tohle bude následovat. Jo, takže a totéž vlastně je pochopitelné i z kradické Bible. Ano, kdykoliv se o tom mluví, jak jsem ty verše naznačil, tak zkuste se na to podívat, pozorně prostudujte, uvidíte, že to tak je. Potom, co je třeba si říct, že podle toho, co jsme přečetli už na začátku, že Matouš 24 je adresovaný nám, lidu božímu v době konce. Nebo Pán Ježíš to řekl apoštolům, vidíte? Takže to patřilo jim, kteří se měli dožít zrujnování, totálního zrujnování Jeruzaléma. Proč to potrhuju tohle? Já myslím, že je na místě, když se třeba, já nevím, Matouš 24 vykládá třeba v kázání, v evangelizační shromáždění pro nevěřící. Ano, ale uvědomme si, že je to v první řadě pro nás, abychom se zorientovali. Tak jako ti z toho starého zákona, kteří se formovali do Davidova vojska, ano, mnozí z nich měli jasno a chápali, co se děje, tak i lid Boží v době konce se potřebuje dobře orientovat, aby věděl, co se děje a mohl také prostě přijít s tím, co si Pán Bůh od něho přeje a co od něho očekává. Zkusme ty verše projít. Ano, jestli skutečně můžeme říct, že to, co čteme od verše 4. potom dál v těch verších, takže jsou to věci, které následují jedna za druhou. Co je napsáno ve 4. a 5. verši? Tady je, Ježíš jim odpověděl, dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus, a svedou mnohé. Tyto dva verše nám odhalují to, že Pán Ježíš mluví v první řadě ke komu? K nevěřícím?
mluví k věřícím. Dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Máte ten pocit, že nám dneska hrozí nějaké nebezpečí svodu? Myslíte, že nás něco může svést? Všímáte si kolem dokola prostě v dnešním světě falešných důrazů nebo falešných proroků nebo lidí, kteří prostě vedou lidi mimo, skutečně, na cestí a nepřipraví je na Kristův příchod? Všímáte si toho? A nebo to tak není? Nebo to čteme jenom ve velkém sporu věku, že byli prostě falešní informátoři, falešní proroci, kteří prorokovali Jeruzalému skvělou budoucnost, tak jako se o tom byli přesvědčení apoštolé, když ukazovali pánu Ježíši tu nádhernou stavbu a solidně postavené zdi Jeruzaléma. Nezůstane tu kámen na kameni, který by nebyl zbořen. Jo, i dneska mnozí ukazují, já nechci být dneska konkrétně, jakože mám k tomu pokušení něco zmínit, ale je toho, myslím, že dost, čeho se můžete všimnout. Dávejte pozor, aby vás někdo nesvedl. Mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus a svedou mnohé. Pamatujte, že to, co je tu napsáno, je jako kostra. A leda, co můžete do té kostry doplnit z toho, co víte ze Starého zákona, z Daniele, nebo z Nového zákonu, z epištol Pavlových, nebo z knihy Zjevení. Skutečně i tam se hovoří o moci zlých duchů a všelijakých učení a důrazů, které v důsledku mají za úkol svést lid Boží, aby nebyl připraven na příchod Pána Ježíše Krista. Tak to je 4. a 5. verš. Co říká 6. a 7? Budete slýchat o válkách a uslyšíte válečné zvěsti. Dejte si pozor, neděste se. To všechno musí nastat, ale to ještě není konec. Povstane totiž národ proti národu a království proti království a budou hladomory a zemětřesení na různých místech. Ale to všechno je znamením, že pán Ježíš je už za dveřmi. Je to tam tak napsáno? Kdo z vás to čte? Souhlasíte s tím? Nesouhlasíte, to mám radost. Protože tam je napsáno, ale to všechno bude teprve počátek. Počátek porodních bolestí. Takže války, hlad, zemětřesení, to tady všecko je. To dneska vidíme, že to tak je. Ale taková ta zpráva, ale jen se uklidněte, protože zase bude dobře. Ne. Boží slovo nám říká, to je počátek teprve toho všeho. Jak to bylo s tím Jeruzalémem, kterým pán Ježíš informoval ten boží lid o tom, jaký osud vezme. Židům se nezdálo, učedníkům se nezdálo, že by ta věc byla tak kritická, ale kritická byla, když Římané obklíčili město a vůbec doba dobývání, to bylo něco, Josefus Flavius to píše jako hrůzo, strašnou věc. Vůbec, když si představíte, že maminky jedly vlastně své děti, tak to je něco, to není jako když zrovna v supermarketu, já nevím, nějaké zboží dojde. A tyhle ty věci, zánik Jeruzaléma a to, co prožíval Izrael tam, jsou vlastně stínem toho, co má prožívat svět na konci. Tak jestli je to takhle, takže dneska, jestli máme nějaký nedostatek a jestli, já nevím, nám kráhnou důchody, anebo to nebo ono se stane, tak jako pořád se neděje vůbec nic. To jsou počátkové, to jsou signály.
Ale tak jako ty klimatické změny tenkrát měly vést lid Boží k pokání a ke změně, tak i nás by tyto všechny věci měly vést k většímu studiu Božího slova, k poznání toho. Chci vědět, jak se mám zachovat, jak, co mám dělat, abych v té zkoušce obstál. Není vám nápadné, že nás teď poslední čtvrt roky bratři a sestry od generální konference vlastně sítí v sobotní škole takovými tématy, jako je třeba i tento čtvrt rok. To není náhodou, oni to skutečně vnímají a vidí, že žijeme v době konce a to, co je potřeba, je připravit Boží lid na to, co přijde. Tak, jak se o to snažil pán Ježíš, když připravoval svoje učedníky. Ti měli jinou představu o tom, co bude a co v brzké době podle nich mělo nastat. Takže jsme četli verš 6. a 7. Zase je tam to tehdy, ano. A když budeme číst dál verš, nebo četli jsme i 8. verš, počátkové bolesti, a verš 9. nám říká co? Já tady mám pak a vy tam máte ve svém překladu asi to tehdy. Ano, je to tak? Ano, tady je zase to řecké tote. Pak vás budou vydávat do soužení a budou vás zabíjet. A všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. Víte, jestliže někdo se domnívá a slýchá vám to, víte, jestliže někdo mluví o tom, že ještě přijde nějaké soužení a nějaké těžkosti a že bude muset prožívat něco krutého, tomu nevěřte. To už všechno bylo. To bylo ve středověku. Ale v dnešní době už nic takového nečekejte. Já si myslím, že každý, kdo pozorně prostudoval velký spor věku, což je perfektním komentářem k Matouši 24. kapitoli. Tak jako Matouš 24 je psán chronologicky, tak i velký spor věku je psán chronologicky. A tady zase, to by bylo opravdu nadlouho, kdybych se zdržoval u každého detailu, ale je to tak, to jsou věci, se kterými můžeme počítat. Ač se to zdá až neuvěřitelné. Pak, tedy poté, co bojuje národ proti národu, poté, co jsou hladomory, zemětřesení, přírodní katastrofy, pak najednou některým lidem na světě dojde, že vlastně je to trošku divné, ale je, co se se světem děje, ale určitě za to můžou ti, co jsou tak divní sami od sebe. A to jsou světitelé soboty, že zastánci Božího zákona. No, tak to je tady, tady je o tom řeč. Budou vás vydávat soužení a dokonce v malé době soužení, tušíte asi to, o čem teď mluvím. Vedle těch knížek, co jsem zmínil, bych vřele znovu doporučil otevřít a studovat události doby konce. Ty jsou také popsané chronologicky. A také je tam řeč o malé době soužení. O době, kdy mnozí lidé, ano, skončí ve vězení a pro mnohé z nich už to vězení nebude otevřeno, ale vlastně zemřou a že ta smrt těchto mučedníků bude mít ještě smysl, že lid Boží bude světlem a než přijde kázání pod vylitím Ducha Svatého, myslím teď podle zjevení 18, že přece jenom mnozí lidé ještě budou zachráněni. Ke všemu je také napsáno, že mnoho lidí od adventistů odejde. No. Takže doufám, že vás tím nestraším teď, ale je to tak. Nedívte se, když se někdo dívá na sbory a tady není, a ti odešli a tohle. Ano, je mi to strašně líto, když mi někteří lidé ve sboru chybí. Ale Pán Bůh nám říká, Boží služebnice nám píše, že vlastně je dnes víc adventistů mimo naší církev, než v řadách
které chodí uctívat Pána Boha každou sobotu. A k tomu všemu bychom si mohli dodat citáty. Ale k tomu, k té době soužení, ano, je také napsáno, že Satan dá událostem svůj vlastní výklad a lidé si budou myslet, že kalamity, které plní zemi, jsou výsledkem přestupování neděle. A Boží hněv bude odstraněn, když svěcení neděle bude nařízeno zákonem. Tak to je citát právě z knihy Události doby konce. Lukáš 21, což je vlastně takové paralelní vyprávění o tom, co Pán Ježíš řekl učedníkům na té hoře Olivecké. Tam je napsáno ve verši 16 a 17, vydají vás i rodiče, bratři, příbuzní, přátelé a někteří z vás budou usmrceni a všichni vás budou nenávidět pro mé jméno. Nebo Marek 13, 9, vy se však mějte na pozoru, budou vás vydávat soudům a do synagog. Budete biti a kvůli mně budete stavěni před vladaře a krále jim na svědectví. Takže to jsou věci, nebo dál budu číst, svět musí být varován a žádná duše by se neměla spokojit s povrchním poznáním pravdy. Nevíte, k jaké odpovědnosti můžete být povoláni a kde budete muset vydat své svědectví o pravdě. Mnozí budou muset se postavit před soud, před krále a před učence země, aby se zodpovídali za svoji víru. A světe, div se, to svědectví bude mít svou váhu, protože i prostí, obyčejní lidé budou předkládat svědectví o své víře s takovým přesvědčením a jistotou, která pohne i s těmi, kteří je mají dneska soudit. Mnohým to bude k záchraně, ano, a mnohým jiným to bude na svědectví. Je to tak. A moje otázka zní tak, jestli pak jako vnímáme, že dneska žijeme v té době, že je něco takového před námi a že se potřebujeme na tu dobu, co? Připravit. Ano. Ti zmínění ze Starého zákona věděli, co je třeba dělat v téhle té době. My bychom také měli vědět, co je třeba udělat právě v této země. Já jsem strašně vděčný za lidi, kteří dnes využívají čas a šíří evangelium prostřednictvím literatury. Jo? Nedávno mi jedna sestra telefonovala, jestli může, to je tak týden 14 dnů naspátek, jestli můžem do těch knih, které rozdává, napsat moje telefonní číslo, aby se lidé přihlásili. Tak si představte, a ve středu tento týden mi telefonoval pán, tak z rozpaky, ale říká, no, já jsem dostal knížku Naděje v budoucnosti od bratra Bulona a já bych měl na vás nějaké otázky, tam jsem měl vaše telefonní číslo, tak jsme měli pěkný rozhovor, no, chtěl ještě nějakou další literaturu, no a do budoucna určitě se potkáme, je to solidní člověk, tak mě připadalo a říkám, jo, je to dobře, je třeba dnes, kdy je ještě svoboda, dnes nám nikdo nebrání šířit literaturu zdarma. Ke všemu jsou tu lidé, kteří se nebojí dát nějakou tu korunu a někteří lidé mají víc peněz, než třeba já nebo vy. To je jedno, ale prostě někteří lidičkové se divili, že jsem před nedávnem navštívil také jednu rodinu na vesnici, kde jsem prožil svoje dětství a přinesl jsem nějaké knížky. Tak co jsme ti dlužní? Co jsme ti dlužní? Říkám, tyto knížky už jsou zaplacené. Jen je čtěte, prosím vás. Tak jsem jim z toho něco pověděl a tohle. Jej, dámy, jsme tak povzbuzení. A ty, prosím tě, mohl bys přijít znovu, že přijít na podzim, dáme nějakou skupinu dohromady. Dneska je ještě svoboda. Dneska jsou lidé ještě přece, jenom neříkám, že všichni. Také narazíte na někoho, kdo
vám mávne rukou a pošle vás do háje. Je to tak. Ale jestliže lid Boží nevykoná to, co vykonat měl v dobách, kdy byl mír a pokoj, tak co je napsáno? Tak to bude muset udělat za mnohem, mnohem svízelnějších okolností. Takže co je třeba dělat dnes? Někdo by si řekl, no dělat, každý po nás chce jenom nějakou práci. Není třeba dělat nic, v podstatě je potřeba počkat, až ten Pán Ježíš přijde, ne? Znamení už tady jsou, tak teď jenom chvilku počkat. Co vy na to? Ano nebo ne? Pro každého má Pán Bůh práci. A jestliže se chceme přifařit k Davidovi, který je před obrazem Pána Ježíše, tak pamatujme, že máme místo v jeho legii. Že Pán Bůh chce od nás, abychom se zařadili a každý podle svých obdarování, svých schopností a možností pracovali pro záchranu lidí. My netušíme, jakou hodnotu má jeden jediný zachráněný člověk. Takže velmi často se opakuje to slovo tehdy. Ze zkušenosti a vidění hlasité volání vyvolá tisíce z odpadlých církví. V malé době soužení je stále čas milosti. Čas milosti trvá. Ano, nebo bude trvat i v době soužení. V té době někteří věrní přijdou o život, jejich svědectví však ještě může zachránit mnohé. Na začátku času soužení budeme naplněni Duchem Svatým. Existuje skupina věřících mimo církev adventistů 7. dne, kteří pravdu o sobotě nezavrhli. Jim bude třeba zvěstovat sobotu plně. To je v čase hlasitého volání. Tak si v duchu říkám, jsme na to připraveni, kdy budeme, to nám Duch Svatý naleje, co si nějaký dový informace do hlavy, abychom tom lidem to mohli představit tak, jak, nebo je dnes ta doba, kdy potřebujeme otevírat Boží slovo, studovat proroctví. Já si uvědomuji, bratři a sestry, až mě z toho mrazí, že jsme něco zanedbali, zanedbáváme a že je třeba ještě něco dohnat. Přečtu vám, co jsem četl v knize Služebník Evangelia. To je pro kazatele. Kazatelé by měli přednášet prorocké slovo jako základ víry adventistů 7. dne. Pečlivě se musí promýšlet proroctví Daniele a zjevení ve spojení se slovy aj beránek Boží, který snímá hříchy světa. Ano. To neznamená nejenom proroctví v tom smyslu, co bylo a co je a co přijde zítra. Beránek Boží, který je jediný, který může připravit lidi na setkání se svatým Bohem. Nyní žijeme v čase naplňování této kapitoly, tedy Matoušovi 24, promiňte, já jsem nečetl. Jak mi bylo opakovaně ukázáno, Matoušově 24. kapitole musí být věnovaná veškerá pozornost. Nyní žijeme v čase naplňování této kapitoly. Kazatelé by se měli ve svých přednáškách vynechat méně důležitá témata a přednášet ty pravdy, které rozhodnou o osudu duší. To je také výrok, který svědčí o tom, že Matouš 24 byl napsán chronologicky, že nehovoří jenom o Židech kolem roku 70, že se dotýká naší doby a že se z toho musíme nutně poučit, skutečně. Tak si v duchu říkám, kolik toho času ten lid Boží, kolik toho času já sám osobně, jakože mám větší přednosti, co jsem na důchodě a jsem kazatelem, že jo? Takže mám svoji knihovnu, jo, je to tak, ale vždyť v našem sboru mě požádali, abych s bratrem Novákem, abychom měli třídu mládeže a tak jsme před prázdninami ještě prostě se věnovali mladým lidem. Ale pro některé ty mladé lidi, kteří tam přišli do té skupiny, tak vlastně
mobil to je strašně důležitý artikl, bez toho prostě se do sboru nejde. A v sobotní škole, a to já vím jistě, že ten chlapec jako, ne že by tam měl úkol sobotní školy, že jo, ale ten vyloženě nevěděl vůbec, o čem je řeč. Ano, o čem se v sobotní škole mluví. Ale určitě uspěl v těch svých hrách, nebo co tam na tom v tohle měl. Já nechci posuzovat každého, kdo chodí do sboru vlastně s tímto zařízením a tohle chápu, že tam můžete číst písně ze zpěvníku a cokoliv, ale jenom chci říct, že je to strašné pokušení dneska a že velmi silně pochybuju, jestli ta dnešní technika, možnost navázat na cokoliv a hledat kdekoliv, jestli to není právě ta zbraň nepřítele, která velmi účelně připravuje lidi o čas, aby se věnovali studiu Božího slova, aby nasytili svoji duši. Co ti lidé vědí dnes o, nejenom o proroctví, ale i o Pánu Ježíši Kristu? Víte, myslím, že v této věci je potřeba udělat mnohem víc a že nebudeme připraveni na dobu konce, jestli zůstane při starém. 9. verš tedy mluví o tom, že budeme vydáni do soužení a je falešným prorokem, kdo tvrdí, že žádné soužení nepřijde. Ne, ne. Ano, Boží slovo i duch prorocký o tom mluví naprosto jasně. Verš 10. říká, přečtěte si ho spolu se mnou. A tehdy mnohým bude kamenem úrazu, budou se navzájem zrazovat a jeden druhého nenávidět. To je řeč o kom? O kom je tady řeč? Je to možné, že by věřící lidé, bratři a sestry ve sboru a dokonce i bratři a sestry, prostě členové jedné rodiny, že by mohli mít takový postoj jeden k druhému? Myslíte, že by k něčemu takovému mohlo dojít? A před chvilkou jsem to četl z Lukáše 21. Ano. Vydají vás i rodiče, bratři, příbuzní, přátelé. A někteří z vás budou usmrceni. To tam je napsáno. Víte, silně mi to protiřečí s tím, o čem se dnes hovoří, jako co je nejvíc třeba udělat. To nejdůležitější, co je dnes třeba udělat, je podpořit bratrské vztahy. Bratři a sestry, mějme se rádi. Ano. Přijďte v neděli na piknik, budeme opíkat buřty. Ano. Nebo prostě cokoliv, jedeme spolu na dovolenou. Protože to, co je potřeba, no tak to je bratrské společenství. Samozřejmě, že je potřeba. Jenomže já se bojím, že jestli to bratrství nebude založeno na solidním základě, tak tohleto, že jsme spolu opékali buřty, anebo že jsme strávili někde dovolenou, bude úplně na houby. To, co potřebujeme, je mnohem víc. My potřebujeme být, jak říká apoštol Petr v 2. Petrově 1. kapitole, a já vím, že jste utvrzeni v přítomné pravdě. Mnoho lidí, to je moje přesvědčení, jak se chodí mezi lidma, navštěvuju, mluvím, že lidé dneska pochybují, adventisté na mnoze pochybují, jestli jsem v té správné církvi, anebo když bych byl někde jinde, lidičky, to je takový malér, proč jsem vlastně adventistou? Jakou mám roli, jaký mám úkol? Naprosto nechápou roli, kterou Pán Bůh této církvi dal. A zase to by bylo kázání zase někdy jindy, ale Pán Bůh
chce dokončit svoje dílo mimořádným způsobem. Chce, abychom byli upevněni v přítomné pravdě, utvrzení, aby když přijde skutečné soužení, abychom mohli s křesťanskou pokorou i hrdostí říct, na které straně stojíme, jaké místo zastáváme, kdo je naším pánem, proč zachováváme Boží přikázání, proč věřím, že to nebo ono je prostě od Pána Boha, proč světíme sobotu, ano. Proč věřím, že ty duchařské všejaké zkušenosti, že to není od Pána Boha, ale že to je od zlého. Proč věříme, že člověk nemá žádnou nesmrtelnou duši, anebo různé věci. Jak byste na to uměli odpovědět? A potřebujeme mít jasno, potřebujeme být upevněni v té přítomné pravdě, jak říkám. Budeme číst dál, verš 11. a 12. A tady je napsáno, a také povstanou mnozí lživí proroci, mnohé svedou, a protože vzroste bezzákonnost, ochladne láska mnohých. To je zajímavé. Vzroste bezzákonnost. Co to znamená? Co to je bezzákonnost? Tam je použité řecké anomia, to znamená, prostě zákonu se nevěnuje, nedává ta váha, kterou má. Ano? Jinými slovy neposlušnost, že jo? V zákoně je napsáno tohle, ale já si myslím, že to Pán Bůh nebude brát tak vážně. Ano. Takže to není jenom otázka soboty. Jakože ano, to bude koruna všeho, když vlastně ten, kdo se snaží změnit Boží zákon a v mnoha směrech se mu to podařilo dneska, a podívejte se na nejenom připravené prostředí na tomto světě pro zrujnování rodin, ale v mnoha směrech. Mnoho lidí se zabývá tím, křesťanských psychologů a podobně, jak je to možné, že se stalo to, co se stalo. Ano, že dneska národy, které se tiskly k tomu Pánu Bohu, které založili své ústavy na Biblii a podobně, tak dneska jsou vlastně před totální zkázou, mravní, morální. A je to tím, že vlastně dali Boží zákon stranou, jednoznačně, je to tak. Jaký to má důsledek, když se dá Boží zákon stranou? No, ustydne láska. To je ta láska, která nám někdy, jak se říká, v církvi chybí, že jo? Ale to nejde suplovat společnou dovolenou a ani těmi buřty zmíněnými. To nejde. To je třeba vrátit se nazpátek k poslušnosti. To je to též, co zdůrazňoval Eliáš domu Achabovu a podobně. To je to, co si musíme uvědomit i dnes. Jestliže tušíme, v jaké době žijeme, tak bychom z toho měli nutně udělat nějaký závěr pro sebe. Nicméně čas můj vypršel a jestliže jsem na začátku kladl otázku, tak co dělat, když ve Starém zákoně byli lidé v tom Davidově vojsku, kteří měli jasno, ano, o tom, co se děje a věděli, co je třeba dělat v té dané chvíli. Tak se v duchu ptám, jestli vás něco napadlo při tomto zamyšlení, jestli se orientujeme v téhleté době a jestli bychom mohli říct, jo, já chápu už, co je třeba udělat. Nebo co mám udělat já? Co mám v životě dělat? Opravdu zůstaneme jenom sedět a čekat, když vlastně to stačí vědět, že Kristus přijde brzy a že všechna ta znamení svědčí o tom, že je skutečně příchod Pána Ježíše za dveřmi? Když o Armagedonu mluví i ten zmíněný už Putin a jiní prostě mocnáři, kteří zdá se, že k závažným rozhodnutím, které ovlivní dějiny světa, mají nejblíž. Tak oni sami vědí, že jsme na konci. A co my? Co máme dělat? Co říká Pán Ježíš?
v té Matoušově 24. kapitole, nedojdeme na konec, ale najdete tam řešení. Co nám říká? Bděte, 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 znovu zdůrazňuje bdění. Bdí, to znamená ano, sledovat, co se děje kolem. Ano. Musím být ve střehu a musím se také připravit. Ano. Budu citovat ještě z knížky poslední z události doby konce. Bůh dlouho čekal, aby duch služby opanoval celou církev tak, aby každý pro něho pracoval podle svých schopností. V osobní práci jsme totiž nezastupitelní. Každý voják má svoje místo. Ano, my potřebujeme čerpat sílu. My potřebujeme cvičit. Vojáci chodí nejenom do boje, ale chodí na to cvičiště. Že? A potřebujeme být dobře vyzbrojení. To je to. Čti Boží slovo, čti ducha prorockého. Modli se, odevzdej, zasvěť svůj život Pánu Bohu. Možná nemáš tušení, co s tebou Pán Bůh chce udělat, ale jedno je jasné, že On tě potřebuje a že potřebuje každýčkého z nás. Bez ohledu na to, jestli už máme život za sebou, jako třeba já, anebo jestli máte život před sebou, jako mladí a nebo děti. Fakt je třeba připravit na blízký příchod Pána Ježíše. Kéž by Pán Bůh dal, abychom nejenom věděli, co se dnes děje, viděli, co se dnes děje, ale abychom věděli, co má každý udělat. Aby jeden druhému oporou, aby ve sboru nikdo nelenošil, abychom využili své dary k získání nových lidí, kteří ještě jsou v tomto světě, Pán Bůh je tam má, a kteří vyjdou, Pán Bůh vám žehnej. Amen.